Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího webináře iSetos. Moje jméno je Honza Březina, zdravím vás tímto, vítám vás na webináři, který je zaměřený na aktuální hardwareové Apple novinky roku 2020. Kromě Macu Mini, kde je ten update velmi lehký, a kromě nějakých pouzder a řemínků pro hodinky, jsou tady dvě důležité novinky zatím. A to je nový MacBook Air a nový iPad Pro. Těm bych se rád věnoval. Než se pustíme do těchto dvou novinek, tak několik organizačních věcí. Za prvé bych strašně rád poděkoval Setosu za to, že tahle aktivita probíhá, že vy se můžete zadarmo dívat. Zároveň na webu Setosu najdete už kompletně doplněný archiv, což znamená od roku 2020 až do roku, přátelé, 2013. Už 7 let, už to bude skoro 7 let, co děláme tyhle webináře, což je vynikající, je to obrovské množství informací a já jsem rád, že jsou vám k dispozici. Druhá organizační věc, pokud vás budou napadat jakýkoliv dotazy, komentáře, připomínky, náměty, všechno mi to pište do chatu, já za to budu strašně vděčný. A čím více budete ptát, tím více toho dozvíte, tím jednodušší to pro mě bude, protože budu mít zpětnou vazbu. Jo? A téma nejsou jenom ty novinky, ale obecně výběr hardwareu, takže pokud potřebujete srovnat si to, který počítač nebo který tablet koupit, klidně popište svoje potřeby do chatu a velice, velice rád odpovím. No a pojďme na to, proč jsme tady. Máme tady nové MacBooky Air, nové MacBooky Pro. Obě dvě ty novinky jsou za mě hardwareově neuvěřitelně zajímavý a každá z nich cílí úplně, ale úplně jiným směrem. A trošičku to na mě začíná působit tak, že Apple se rozhodl v tom názvosloví trošičku konečně udělat pořádek a je to tak, že tím přídomkem Pro označuje hardware, který je opravdu jako velmi specifický, není určený pro běžného uživatele a přináší něco extra. Jo? Což znamená, Mac Pro je věc, kterou si asi domů běžný uživatel nekoupí, pokud nemá na zahradě ropnej vrt, ale prostě pro konkrétní nasazení v konkrétních biznisových záležitostech, jako je 3Dčko, jako může být video, teoreticky serverově, tam si nejsem úplně jistý, to může mít svoje kouzlo. Jo? A je to velmi specifický hardware za velmi specifický peníze. To samé se v zásadě dá říct o iMacu Pro, který zase je cenově úplně někde jinde než klasický iMac a je to prostě vychytaná záležitost pro velmi úzkou specifickou skupinu profesionálů. MacBook Pro, zejména MacBook Pro 16, je taky stroj, který vás bude stát 60 až 160 tisíc a můžete tam dostat opravdu jako vynikající výkon, můžete si ho velmi dobře nakonfigurovat a rozhodně to není hardware pro každýho. A když se podíváme na iPad Pro, tak tam se taky dokážete dostat s cenou přes 50 tisíc a je to bezesporu jeden z nejlepších, ne-li úplně nejlepších tabletů na trhu, záleží na tom, jak budeme definovat tablet. Není určený pro každýho, ale ten, kdo využije ten USB-C port a ty věci, které jsou tam navíc, tam je to úplně úžasný. Jo? A potom je tady ta třída označovaná Air a to jsou zařízení, kde se Apple zaměřuje na poměr výkon cena. A což znamená, zatlačil na to, aby tam byla co nejpříznivější cena v těch jeho intencích. Samozřejmě se to nedá srovnávat s nějakou čínskou proveniencí, ale prostě pokud chcete něco v Appleím světě, tak to, co má přídomek Air, má prostě skvělý poměr výkon cena. Jo, to je strašně zajímavý na těch nových MacBookích Air, kde vlastně se dostáváme v tomhle okamžiku na nejlevnější počítače od Apple. Jo, a tu cenu stlačili těsně pod 30 000 daní, 29 990, což vzhledem k aktuálnímu kurzu dolaru a koruny je velmi slušná cena na to Apple prostředí. A myslím si, že ta základní konfigurace, kterou teď Apple nabízí, je mnohem smysluplnější než to, co bylo v té předchozí generaci. Jo? Když se na to konkrétně podíváme, tak za těch 30 000 dostanete sice i3 procesor, což může trošičku děsit,
protože je to ta nejnižší řada toho, co Intel v té desáté generaci nabízí. Je to dvoujádrový procesor. Na druhou stranu, pokud si budeme ochotni přiznat, že většina běžných uživatelů dneska brouzdá internet, vyřizuje e-maily, občas napíše nějaký dokument a zahraje si nějakou ultra triviální hru typu, nevím, karty, tak ten stroj na to úplně bohatě stačí. A to, že máte relativně nízko taktovaný procesor, znamená, že ten procesor má nízkou spotřebu a že produkuje málo tepla. A tím pádem vám výrazně míň pojedou větráky, celý to zařízení bude tižší a bude příjemnější na provoz. Jo, takže ty i3 bych se vůbec nebál. Podle všech dostupných hardwareových srovnání, co jsem viděl, je v zásadě srovnatelná s tou i5, která byla v té předchozí generaci, protože to byla starší verze toho procesoru. A pokud se nechystáte dělat nějaký multimédia, programovat nebo dělat nějakou 3D grafiku, virtuální realitu a podobně, a tak vám ten procesor bude bohatě stačit. Jo? 8 GB RAM není velká hitparáda, ale pořád v tom Appleím světě je to funkční řešení a pokud je to opravdu kancelářský stroj, tak bych se toho nebál. A pokud by to měl být stroj, který má sloužit pár let, tak tady bych si připlatil na 16 GB já osobně. A co je důležitý, zvedla se základní kapacita úložiště ze 128 na 256 GB, což je rozhodně dobře. A tím tohle to rozhodně nekončí. Ten stroj je neuvěřitelně zajímavý a změnilo se tam prakticky úplně všechno. Jo, šasí sice vypadá stejně jako u toho předchozího modelu, ale máte tady vynikající Retina display, který je strašně fajn. Je tam nová klávesnice, což znamená, pokud jste měli strach z té ultra nízký motýlkový klávesnice, tak už je tam zase klasická polomechanická klávesnice. Je tam Touch ID, není tam Touch Bar, protože u téhle kategorie počítačů ho asi nepotřebujete, ale je tam Touch ID, takže máte bezpečnost, šifrování, máte Apple Pay, máte všechno, co potřebujete. Když jsme se bavili o těch procesorech, tak kromě té i3, kterou jsem teď říkal dvoujádrový, můžete použít konfiguraci s čtyřjádrovou i5. OK, dává smysl. Pokud bych chtěl pracovat s multimédiama, tak bych asi šáhnul po té i5. A nebo tam můžete dokonce nacpat čtyřjádrovou i7, což si upřímně řečeno nejsem úplně jistý, že za ty peníze stojí. Jo, což znamená tu i3, pokud je to kancelářský stroj, i5, pokud chcete dělat i multimédia. A s tou i5 bez problémů postříháte 4K video, bez problémů upravíte fotky v RAVu, a budete s tím bez problémů fungovat a pracovat. Jo, na běžný amatérský úrovni. Pokud jsem profesionální fotograf, chci používat ne Apple fotky, ale chci používat Adobe Photoshop nebo něco podobného, tak bych se poohlédnul po té třídě MacBook Pro, kde je plnohodnotná grafická karta a ta GPU akcelerace tam může dělat jako divy. A nový úložiště, rychlejší úložiště, kapacity 256, 512, 1 a 2 terabajty. Takže si můžete vybrat, co chcete. Upřímně řečeno, MacBook Air s 2 terabajtovým SSDčkem už je poměrně drahá záležitost, ale možná to někdo potřebuje. Já, když už bych uvažoval o 2TB SSDčku, asi bych uvažoval o MacBooku Pro, ale s tím 512 nebo 1TB SSDčkem si to umím představit. Co je důležitý proti předchozí generaci, je to úložiště rychlejší, stejně tak paměti jsou rychlejší, takže celkově ta odezva toho počítače je svižnější, přestože jsou tam papírově slabší procesory, tak právě na tom úložišti a na té paměti se to dožene. Výdrž 11 respektive 12 hodin, super 30W USB-C adaptér, není žádná výhra. Na druhou stranu to znamená, že vám stačí malej adaptér. Zůstala váha 1,3 kg, což je super. Je tam pořád ta integrovaná grafika od Irisu. OK, není to na hraní počítačových her, ale pro běžnou práci to absolutně není problém.
A co je důležitý, to zařízení má dva Thunderbolt 3 porty a i interně ten, to zařízení podporuje externí grafické karty. Což je docela zajímavá kombinace. Představte si, že si koupíte počítač za 30 tisíc a pokud chcete hrát hry nebo pokud chcete dělat tu 3D grafiku nebo něco podobného, tak vedle něj může stát krabička s nadupanou grafickou kartou se spoustou větráků, s externím napájením, protože to má spotřebu jak blázen. A vy to jenom připojíte kablíkem a máte super výkonný počítač. A když jdete na cesty, tak ten super výkon nepotřebujete, tak jenom odpojíte ten kablík a je z toho malej, lehkej, jednoduchý počítač, který obslouží všechno to, co na cestách potřebujete. Což je za mě jako velmi, velmi zajímavý. Podpora 6K, 5K, 4K displejů je super. Jediná opravdová ostuda tady těch počítačů, respektive všech notebooků od Apple, je FaceTime kamera s rozlišením 720p. Jo, teď mě vidíte z té kamery 720p a kdybych ten obraz dal přes celou obrazovku, tak je to strašná škoda. A za mě je to škoda. Stejně tak je trošičku překvapivý, že tam Apple nedal Wi-Fi 6 čip, je tam jenom klasický AC-čkový čip, což bych upřímně řečeno v dnešní době už skoro čekal, že se tam ta Wi-Fi 6 objeví, bohužel ne. Jsou tam nový reproduktory, je tam nová klávesnice, je tam nový mikrofon, za mě je to strašně příjemný domácí počítač, nebo je to strašně příjemný kancelářský počítač, pokud potřebujete cestovat a obecně je to dobrá volba pro většinu uživatelů. Jo? A navíc za relativně slušný peníze. Takže kdybych dneska vybíral přenosný Mac, tak bych si první otázku, kterou bych si položil, je, nestačí mi MacBook Air? A pokud ano, tak bych byl spokojený a šel bych do něj. A jedině za předpokladu, že potřebuju výkonnější grafickou kartu a o něco výkonnější procesory, nebo chci mít ty 4 porty a další drobné vychytávky, tak bych teprve uvažoval o MacBooku Pro. Ale myslím si, že MacBook Air je obecně dobrá volba pro většinu běžných uživatelů. Trošičku jiná situace je v případě iPadů Pro, těch nových modelů 2020, kde Apple udělal takovej zvláštní mezikrok. Jo, jednak nám na trhu ještě zůstalo poměrně velké množství těch předchozích modelů 2018, který se dneska vyprodávají za poměrně zajímavé ceny. A ty iPady Pro 2018 jsou pořád velmi slušně výkonný, mají skvělý display a mají funkčně skoro všechno, co můžete dneska potřebovat. Jo, takže pokud už bych se rozhodoval o iPadu Pro, tak bych si položil otázku, jestli mi nestačí iPad Pro 2018 a jestli bych neušetřil těch 10-15%, co tady ty slevy jsou. Jo, což je docela jako zajímavá možnost. Protože když se podíváme na technické parametry, tak zjistíme, že Apple neudělal generační skok v případě iPadu Pro, ale udělal jenom takový jako lehký upgrade. Což znamená, z pohledu běžného uživatele se toho příliš mnoho nezměnilo. Zvenčí ten iPad vypadá stejně, velikosti jsou stejné, barevné provedení jsou stejné, kapacity úložišť jsou taky stejné. Není tam moc, co by se jako měnilo, je tam stejný USB-C port, je tam prakticky skoro stejný display, změnil se jenom fotoaparát a pár drobností vevnitř. Řeknete si, pro boha, proč bych si něco takového pořizoval? A tady právě přichází na řadu to slůvko Pro. Ten model 2020 je zajímavý pro konkrétní úzký skupiny uživatelů, kterým přináší něco, co běžný uživatel nepotřebuje a neocení. Takže když se na to podíváme, tak Apple udělal to, že vzal ten stávající procesor, který měl, A12X, a předělal ho na něco, co označil A12Z. Výkonnostně při běžném srovnání jsou ty procesory skoro stejný.
Což znamená, při běžném provozu nepoznáte rozdíl, jestli máte iPad Pro 2018 nebo 2020. Při konkrétních operacích, a to zejména renderování videa a práce s virtuální a rozšířenou realitou, tenhle ten Z-kový procesor je výrazně o 50 až 200% rychlejší podle toho, jaký typ operace to je. Což může být samozřejmě už velice zajímavý. No a právě na lidi, kteří se zajímají o virtuální a rozšířenou realitu, je za mě tenhle ten model zaměřený. Protože kromě toho, že je tam ten nový procesor, jsou tam nový fotoaparáty, který nabízejí jednak ten ultraširokouhlej záběr 125 stupňů, což je to, co známe z iPhoneu Pro, nebo z iPhoneu 11, iPhoneu 11 Pro. A ten ultraširoký záběr znamená, že když jste v interiéru a chcete dělat rozšířenou realitu, tak můžete vidět mnohem větší záběr toho interiéru, což je strašně důležitý. Pak je tam i běžný širokouhlej snímač, který je o trošičku lepší než ten předchozí. Nic speciálního. A co je důležitý, přibyl tam, přátelé, lidar. Což znamená, máme tam speciální senzor, který vám dokáže zmapovat 3D prostor před tím zařízením a díky tomu rozšířená a virtuální realita se neuvěřitelně zjednodušuje. Což znamená, Apple vzal v zásadě stávající model 2018 a přidal tam funkcionalitu, která je extrémně zajímavá pro lidi, kteří dělají virtuální a rozšířenou realitu. Zároveň to trošičku líp fotí, trošičku líp nahrává, což asi většina běžných uživatelů nevyužije, ale pro influencery a tuhletu generaci Z to je docela jako zajímavá záležitost. A zase se tam trošičku zlepšily mikrofony, reproduktory, což je docela zajímavý. A co je důležitý, je tam vylepšená ta část, která se stará o komunikaci. Takže tady máme podporu Wi-Fi 6, máme tady podporu nejnovějších standardů LTE. Bohužel tady chybí podpora 5G, což si myslím, že je trošičku škoda a asi to trošičku jako nahrává tomu, že ty spekulace o tom, že na podzim by se mohl objevit ještě jeden model iPadu Pro, by dávaly smysl, pokud se na podzim objeví iPhony s 5G, tak by se asi mohl objevit ještě jeden model iPadu Pro s 5G podporou. Jo, jinak je tam samozřejmě nanosimka a eSimka a všechny ty věci, který čekáte. Tady je ten lidar, který je tak jako důležitý z pohledu virtuální a rozšířené reality. Takže za mě, pokud bych to měl shrnout, a pokud hledáte dobrý tablet, tak si kupte iPad Air, můžete ušetřit hromadu peněz a budete spokojení. Ty zařízení jsou skvělý. Pokud hledáte tablet, na kterým chcete dělat multimédia, tak si kupte iPad Pro 2018. Dokud jsou, tak můžete ušetřit nemalý peníze a můžete si za stejné peníze koupit třeba vyšší kapacitu. A absolutně dává smysl. A pokud chcete mít k dispozici tu nejlepší technologii pro rozšířenou a virtuální realitu, tak sáhnete tady po tom modelu 2020. Případně pokud chcete mít k dispozici tu nejlepší komunikační technologii, kterou v tomhle okamžiku Apple z úplně všech zařízení, který má, nabízí, tak si zase koupíte iPad Pro. Jo? Těm iPadům Pro je ještě zajímavý to, že Apple připravil úplně novou klávesnici s trackpadem a s USB-C portem a s dalšíma vychytávkama. Ta klávesnice je nádherná a stojí úplně neuvěřitelný, ale neuvěřitelný peníze, přátelé. Za tu klávesnici dáte 10 000, jen to hvízdne, ještě ke všemu, které jako zatím nejsou. A doufáme, že budou na začátku května, uvidíme. Takže to je palba obrovská, ale zase je to věc, která je zaměřená na ty velmi specifický pro uživatele, kteří jsou ochotní zaplatit cokoliv, co si Apple řekne, za to, aby dostali to, co chtějí.
Jo, takže třeba já mám už objednaný iPad Pro 2020. Původně jsem si říkal, že ne, že do toho nepůjdu a že tuhle tu generaci přeskočím, ale když jsem potom viděl, co všechno to přináší v oblasti rozšířené reality, jsem si řekl, ale jo, půjdu do toho a vyzkouším to. A mám objednaný MacBook Pro 16-palcovej, protože Air přece jenom na ty moje multimediální potřeby není ideální, zejména kvůli té úhopříčce 13 palců. Ale pokud hledáte něco cestovního, tak si myslím, že je to velmi dobrá volba. Tak přátelé, dotazy. Vůbec tady z vás nepadají dotazy, tak se ptejte, jestli se chcete na něco zeptat, tak je ten správný okamžik se zeptat, která konfigurace, který model, co by se vhodilo, vyplatilo, nevyplatilo, případně na cokoliv jiného týkajícího se Apple. Nestyďte se, klidně se zeptejte. Já mezi tím připomenu, že zase za týden v pondělí, tentokrát už ne velikonoční pondělí, se podíváme na to, co se změnilo v iWorkách, protože s příchodem nových iPadů Pro Apple uvedl novou verzi iPadOS s podporou myši a trackpadu a předělal iWorky, aby s tímhletím vším dobře fungovaly. A to si myslím, že stojí za podívanou, protože těch novinek je tam celá řada, takže příští týden se podíváme na ty nové iWorky. Tak přátelé, vypadá to, že dotazy tentokrát nejsou. Asi to bylo téma, který bylo velmi přímočarý. Takže já vám děkuju za to, že jste si i na velikonoční pondělí našli čas a byli tady se mnou. A budu se zase za týden těšit na shledanou. Mějte se. Ahoj.